Všechny vás zdravím, moje jméno je Hanka Ondrušková a jsem lektorka v oblasti osobního rozvoje. Ráda bych vám představila jedno z témat, které jsme pro vás připravili v rámci projektu Kurzy živě. To téma je typologie osobnosti. Předpokládám, že asi většina z vás toto téma v nějaké podobě zná a my bychom vám rádi představili tohle téma šířeji. Největší chyba v komunikaci je to, že lidé předpokládají, že ten druhý bude uvažovat podobně, jako oni sami uvažují. My od toho druhého očekáváme svoje vlastní chování, očekáváme od druhých svoje vlastní pohnutky, jako bychom čekali sami sebe. Ale druhý neuvažuje stejně jako my, nepřemýšlí v těch intencích, v jakých přemýšlíme my a prostě přichází k jiným závěrům na základě stejných vstupů. A tohle, když člověk běžně používá v komunikaci jako předpoklad, vždyť jsme se přece domluvili, tak to může končit velkým zklamáním a velkým rozčarováním a je to zbytečné. Typologie spočívá v tom, že jsme schopni soustředit se a vnímat, jaký ten druhý doopravdy je, jak vnímá, jak prožívá, jak cítí, jak asi přemýšlí, čemu se v komunikaci s ním vyhnout a naopak, čím jsme mu schopni v komunikaci jít vstříc. Když se člověk naučí tady tu typologii používat v běžném životě, což je jednodušší, než si většina lidí myslí, má to pro něj obrovské výhody. Míň nedorozumění, lepší vztahy, máma od dětí chápe, proč ty děti tak zlobí, šéf chápe, proč něco zaměstnanci neslyší a zaměstnanci chápou, na co jedině uslyší šéf. Ať už jste máma od dětí, ať už jste manažer, který vede kolektiv, nebo sami pracujete v kolektivu. To umění typologie osobnosti, jeho rozpoznání a praktické užití se vám neskutečně vyplatí. Těšíme se s vámi na shledanou na kurzech.